Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych se představil. Jmenuji se Petr Srkal. A takhle jsem dopadl, jak vidíte, ještě tak můžu předvést ještě krvavou ruku. Když jsem se vracel ze svého objektu Národní dům v Lounech, kde jsme skončili taneční školu, ten den jsem zjistil, že mi v objektu Národní dům ukradli kolo, zatím neznámý pachatel, tudíž jsem se musel vracet domů pěšky, ulicí Husova a na cestě domů jsem byl přepaden tlupou cikánů, kteří tam žijí v ubytovně. Byl jsem okraden, zbyt, prohozen oknem, dokonce oknem vchodových dveří. Podle propouštěcí zprávy v nemocnici, protože jsem byl hospitalizován, tak mám otřes mozku, zmoždění břišní stěny, protože mě tam skopali do kuličky, to nemůžete představit. Otevřená rána na tváři, otevřená rána na zápěstí, to bylo šitý, tady to ještě podáte. Po ošetření jsem se vrátil zpátky na místo činu, to znamená, že jsem šel ze Žatce 25 km pěšky, jelikož jsem neměl telefon, neměl jsem u sebe žádné peníze, doklady, tak jsem musel jít pěšky, takže jsem si tam došel jsem si zpátky na to místo a požadoval jsem po těch cikánech, aby mi vrátili mobilní telefon. Na místě zasahovala Policie České republiky. Byl jsem označen jako výtržník. Podle paragrafu 160 odstavce 1 trestního řádu se proti mně zahajuje trestní stíhání a jsem obviněn z výtržnictví podle paragrafu 358 odstavec 1 trestného zákoníku. Byl jsem zadržen, byl jsem ve vazbě, tady v tom stavu jsem byl ve vazbě, nakonec lékaři policii přesvědčili, že nejsem schopen jít do vazby, takže jsem byl na nemocničním lůžku zpátky, byl jsem tam hlídán policií jako nějaký trestanec, nikdo ke mně nemohl, byl jsem v nemocnici v Žatci, tudíž se o mě moc nestarali, byli ke mně hrubí, teprve po 11 hodinách se byl propuštěn a nemít přítelkyni, která si pro mě dojela, tak jsem šel ze Žatce opět pěšky zpátky dolů, protože jiná možnost tady není. Neměl jsem se jak dopravit. Takže takhle vidíte, jak v naší společnosti dopadá podporování cikánské menšiny, která se k nám chová agresivně, my si ještě platíme a oni nás za to bijou. Prosím, abyste toto video rozeslali všem správným občanům a konečně jsme proti tomuto zlořádu zakročili. Určitě nejsem poslední, kdo takhle dopadne. Děkuji vám.